Ahoj lidi! Protože to trošku pokročila, tu se můžeme scházet ve větším počtu, to znamená větší část andělků a partnerů. Slyšíte, jo? Pak jsme se rozhodli, že jako andělok budeme trošku zase akčnější a uděláme Koronavir Song 2 s podtitulem Rozvolňovací. Takže přátelé, dnes se s vámi sejdeme v nějaký knajpě. Popijem s ostatníma jenom spolu tady. Tak si poslechněte druhou verzi Korona Songu, než úplně pomine. Takže Koronavir Song po druhé Rozvolňovací. A andělok!
Co nám tady chybí, kluci, sami mi je fajn. Já už jsem se nemohl dočkat, kurva to dají. Já jsem si pochcat, vole. Teď se může pochcat, ty vole. No jo, třeba tady ty klidá, když to pejš tady pasu, tak se není. Dneska jsem se pěkně ožral, 15 rumů do těla dal.